To jsi jen. Dneska je speciální rozhovor. Jsme na letišti. Jo! Attention please, for my circle verbal alarm. Please contact security control of the gate A9. Mr. Kapverdy alarm gate A9, please. Co to drinkuješ? Drinkuju od fruit infuser. Hustý. Jo, tak co se lidi, já už jsem v letadle. To je hustý, že před chvilkou jsme v letadle. A jak můžete vidět, hezká ksíka, to se vidíte. A to bude zase všechno, uvidíme. Wow. Speciální večer,